V Semetíně se konal už 16. ročník tradiční soutěže v požárním spolku. Sbory dobrovolných hasičů z okolí sem přijeli poměřit své síly. Dopolední část je rozdělená do 2 kategorií: starší a mladší žáci. Nejmladší účastník, který zde dneska závodí, má 4,5 roku. Maminka, tatínek jsou hasiči a já chci být taky hasič. V kategorii těch nejmenších závodníků si své první místo vybojoval tým hasičů z Oznice. V našem týmu to všechny hodně baví a myslím si, že to potom na těch soutěžích jde dobře vidět. Přestože hasičské týmy mezi sebou soutěží, jsou to především kamarádi, kteří si v nouzi vzájemně pomáhají. Z některých dětských dobrovolných hasičů třeba jednou budou profesionálové, kteří budou zachraňovat životy. Pro Zprávičky Zbyněk Rohlík, Semetín.